Takže zdarec lidičky, já jsem Grandman GTA a vítám vás u Rasho Videjka. V tomhletom videu se koukneme na top 5 Roblox her podle mého výběru. A ještě předtím, než začneme vůbec hodnotit, tak bych vás chtěl poprosit o like, odběr, sdíleníčko, komentář. Mě to moc pomůže, vám to nic neudělá, takže proč ne? A jdeme na to. Na 5. místě v mém žebříčku se umístila hra Assassin. Už podle názvu hry může být napovězeno, že se jedná o hru, kde se vlastně zabíjí. A vaším úkolem je zůstat jako poslední přeživší a ideálně zabít pár enemáků okolo sebe. Může se hrát až proti 8 lidem a způsob, jak tato hra funguje, je trošičku speciální. Na začátku každé hry máte ukázaného jednoho člověka, který je váš target a vy ho musíte zabít. Na druhou stranu ale i on vás může zabít, ale neví, že toho člověka vy máte za target. Druhá fáze hry je ta, že opět má někdo jako targeta vás, ale vy nevíte, kdo to je, takže musíte být velice opatrní, okolo koho projdete, protože kdokoliv vás může zabít. Takže při hraní hry doporučuji zapnout reflexy a přesnost, to se bude velice hodit. Nalezneme ve hře okolo 10 map, tudíž se nemusíte bát, že by se hrálo pořád na jedné mapě a každou mapu si samozřejmě můžete v lobby před hrou vybrat. Ve hře buď můžeme nožema házet, a nebo s nima sekat okolo sebe. Ve hře máme i speciální módy, kdy můžeme hrát úplně všichni proti všem. Juggernaut, to je mód, kdy má jeden hráč více hápek než ostatní a ostatní ho mají za úkol zabít. V dalším módu je zase jeden nakažený a jeho úkolem je nakazit úplně všechny okolo sebe. Občas se ve hře objeví i sezóna, kdy získáváte free itemy. Bedínky, skiny na nože, pety, efekty a nebo i herní měnu, což se velice hodí. Ve hře se nachází i klany, kteří mezi sebou válčí a top 100 klanů, kteří se umístí v žebříčku, tak získají speciální skiny na nože. Ty ale nemůžeme tradovat. Za každou hru získáváme herní měnu, díky které si potom můžeme kupovat bedínky se skiny a lepší skiny samozřejmě bude stát jako ta bedínka víc peněz, takže prostě lepší skin rovná se více peněz, tudíž se musí více šetřit. Hra obsahuje i možnost mít na každém noži efekt, který nám například zabitého hráče může ho změnit na kostru, na kus ledu a nebo na další jiné věci, které v té hře jsou. Hra taktéž nabízí mít jakoby ve hrách mazlíčky, které jsou samozřejmě ale pouze pro efekt, nedává to žádný bonusy nebo takhle, takže prostě můžete mít mazlíčky, můžete si je pojmenovat, ale je to pouze pro efekt, nemá to jakoby nějaký specifický účel. Ve hře máte takzvané levely, klasické levely, a když dosáhnete 50. levelu, získáte tím takzvanou prestiž a každý 50. level, co prostě v té hře získáte, tak se rovná jedna prestiž, takže když máte třeba 4 prestiže, tak to máte 4x50 levelů, tudíž máte prostě 200 levelů, ale aby ta hra prostě nebyla zbytečně veliká jako číslově, tak máte prostě 1 až x prestiží, kolik vy prostě vyhrajete. A ještě jeden dodatek, během prvních 10 prestiží získáte nějaký speciální skin na nože, ale to už přesně nevím kdy a prostě jaký skin dostanete, ale prostě za některý prestiže dostanete nějaký speciální skiny. A jak už jsem zmínil dříve, ve hře je samozřejmě i trade, tudíž prostě můžete vaše skiny tradovat za jiné s někým jiným, samozřejmě buď za lepší nebo za horší, to už záleží čistě na vás, jak vy budete chtít. A to by bylo tak ve stručnosti jakoby všechno, jak bych chtěl popsat tady tu hru. V té hře máme samozřejmě více věcí, o kterých bych šel mluvit, ale prostě nechci o tom mluvit jako 4 dny v kuse, takže prostě řekl jsem to nejdůležitější. A i když tuto hru v tuto chvilku hraje opravdu málo lidí, je to okolo třeba 150-200 lidí, tak i tak doporučuji tady tu hru vyzkoušet, alespoň vyzkoušet. Protože já sám jsem tady u této hry strávil reálně desítky hodin. Už jen z toho důvodu, že v té hře máte opravdu obrovský počet skinů, který vypadají fakt samozřejmě moc krásně, jo. Máme tady několik x, jako máme tady asi 6 druhů skinů, máme tady komonky, rarky, legendárky, exotiky, mystiky a dream, který ukážu samozřejmě v tady tom popisku tady toho prostě videa. A samozřejmě čím lepší rarita nožů, tak tím jakoby ten skin toho nože vypadá líp. A každá rarita toho nože má samozřejmě specifickou barvu, takže jako jdou lehce oddělit od sebe. A když bych tady tu hru měl ohodnotit body, tak bych jí dal takových 7 z 10. Je to teda právě kvůli tomu, že jak tady tu hru už moc lidí nehraje,
tak tam jakoby není moc co dělat, nejsou tam nějaký velký updaty nebo takhle, ale i tak si reálně myslím, že prostě ta hra jako je superová a fakt doporučuji si ji vyzkoušet. A my se spolu půjdeme podívat na další hru v pořadí. Další hra, která se umístila na mém žebříčku, se nazývá Wacky Rails. Máš rád hry typu Kart Ride, kterou momentálně vidíš na obrazovce? Pokud ano, mám tady pro tebe konkurenci a tento typ tě bude velice, ale velice bavit. Bavíme se aktuálně o hře Wacky Rails, jak bylo zmíněno, kde si jednoduše vezmeš vozítko a jedeš prostě dopředu. Ale ne vždycky tomu tak může být. Občas musíš i couvat, nahoru, dolů, záleží kam se zrovna dostaneš. Projíždíš spousty mapama, map design je opravdu krásný, necháš tam oči a tvým úkolem je dojet do cíle. Samozřejmě opět tady je maličký háček, nebude to tak jednoduché. Během cesty tě čeká pár nástrah, na které si dej opravdu pozor. Například hrbolky na kolejích, výstřely z děla, pohybující se lasery a mnoho dalšího. Velká výhoda této hry je, že tvé vozítko má vlastní HP, tudíž se nemusíš bát, že tě první překážka zabije, když se k ní dostaneš a trefí tě. Vždycky, když se dostaneš z nějaké zóny do další, zjistíš to, protože hra ti napíše, že si projel checkpointem a navíc za každým checkpointem máš healy, takže zase budeš mít full HP. Během postupu do dalších map získáváš coiny, které se vyskytují na kolejích, kde samozřejmě jedeš tou mašinkou. A za coiny si poté můžeš vylepšovat vozítko, například více HPček, lepší brzdy, větší maximální rychlost a další. A nebo ty coiny, které vyděláš, můžeš využít pro nákup krabic, ze kterých ti můžou padnout další skiny na vozítko, tudíž s fajn hrou můžeš vypadat i sexy zároveň a to se hodí. Takže tě čeká fajn projížděníčko s občasnými nástrahami, které tě můžou sice zabít, ale když tě zabijou, respavnej se buď v místě posledního checkpointu, nebo v místě, které si sám zvolíš, protože ve hře máme dokonce i teleport, který tě dá do míst, které ty si zvolíš, takže když budeš v půlce hry, můžeš se teleportovat zpátky na začátek, jo, záleží čistě na tobě, jak se tobě bude chtít. A vozítko navíc můžeš řídit i se svým kamarádem, takže po videu běž okamžitě napsat nějakému tvýmu kámošovi, napiš si s ním do vyhledavače na Robloxu Wacky Rails a běžte si spolu zahrát tady tu hru, protože to bude určitě zábava, doporučuji. A kdybych měl opět tuto hru ohodnotit body, dostala by takových krásných 8 z 10, protože tato hra není úplně známá, tudíž se zase jako moc hra nevylepšuje, protože prostě není na té hře tolik lidí, hraje to asi okolo 600 až 1000 hráčů jakoby normálně v tu dobu, co to hraješ třeba ty. Jo, takže jakoby není známá, ale jako nehrají úplně málo lidí. Takže pokud tady ta hra zaujala, tak určitě doporučuji si ji zahrát, protože oproti těm kart raidům, který si viděl na začátku tady té ukázky, tady té hry, tak si myslím, že oproti tady těm kart raidům má tady ta hra absolutně, ale absolutně navíc. Takže když budeš hrát, přeji hodně štěstí, ať se dostaneš až do cíle a jdeme na další hru. Tak a máme tady další hru, která se umístila na mém žebříčku a tato hra se nazývá Goofy Guts. V této hře máš jasně daná pravidla. Buď zabíjíš, anebo můžeš být zabit, anebo zabíjíš a můžeš být zabit. A momentálně si myslím, že jsem vás pěkně všechny zmátl. No a to znamená, že si tady tohleto půjdeme vysvětlit. Jdeme na to. V této hře hraješ buď to za normálního hráče, nebo za boha, když toho gada přeloží do češtiny. Budeme používat boha, protože gad je prostě bůh v češtině. Takže jdeme na to. Úkol hráče i boha je velice jednoduchý. Na začátku hry je vylosován jeden hráč z celého serveru a ten se stane bohem. Ostatní hráči na serveru vytvoří tým a úkol hráčů je zabít boha a zase na druhou stranu úkol boha je zabít tým hráčů. Takže je to velice jednoduché, nejde na tom nic nepochopit. Jdeme dál. A možná si říkáš, jakoby, čím vlastně koho můžeš zabíjet? Není problém, i na tohle vím odpověď a jdeme na to znova.
Tým hráčů má v záloze zbraň, například kůž, pistoli, raketomet, záleží na ranku hráče a na tom, jakou má koupenou zbraň. Než přejdeme k tomu, jak funguje bůh, je potřeba říct, že ať hraješ za cokoliv, získáváš XPčka a coiny do hry, za XPčka se ti vylepšuje level a hlavně se ti odemykají postupně truhly, ze kterých získáváš speciální ability. Máme opět několik druhů abilit, máme commonky, rarky, epiky, legendárky. Čím lepší, tím více damage dává a samozřejmě každá abilita jinak vypadá a dává úplně jiný damage a všechno možný. A teď se dostaneme k tomu, jak vlastně zabíjí bůh. Ten právě využívá ty speciální ability, které získáváš z těch boxů za XPčka. Když seš bůh a máš rozumných třeba 6 abilit, můžeš je všechny používat podle své libosti, ale samozřejmě každá abilita a čím lepší, tak tím delší má cooldown, což je prostě regenerace jakoby toho té ability. A dále si můžeš v shopu odemykat i skiny na toho boha, ale ty se za mě moc nevyplatí. Další věc, která je potřeba zmínit je ta, že ve hře máš 2 herní módy. Kill the God, to znamená, že máš zabít boha a bůh tebe, a nebo hide and seek. To znamená, že se musíš schovat před bohem, nemáš zbraň a musíš vydržet 5 minut a ten bůh tě nesmí zabít. Když tě zabije, tak samozřejmě počkáš další hru. A ještě by bylo fajn zmínit za mě, že u toho týmu, kdy zabíjíš boha, že se občas ve hře spawnou nějaké pomocné věci, například regenerace HPček, neviditelnost, rychlejší běh a další. Takže doporučuji sbírat, když to najdeš. A jak již jsem zmínil, za získané peníze ze zabíjení si poté tým, kdo zabíjí boha, může koupit nové a lepší zbraně. A za mě tady ta hra je naprosto parádní, velice mě baví. Občas potkáte ocásky, kteří jakoby neví co a jak, takže si potom do nich můžete úplně lehce nastřílet damage, takže super. Takže rozhodně tady tu hru doporučuji vyzkoušet. A kdybych měl opět ohodnotit hru, tak hra získá 9 z 10 bodů, protože získávání XPček a peněz je docela dlouhý proces, proto ten bod dolu, ale za mě jinak naprosto skvělá hra. A ty teďka okamžitě piš do vyhledavače Goofy Gods, zkus tu hru a potom je do komentu napiš, jak se tobě ta hra zamlouvá. Velice mě to zajímá. A my se teďka posuneme na 2. místo v našem žebříčku hodnocení her. Jdeme na to. Doors. 2. místo, tedy stříbrné místo, si v tomto díle zasloužila hra Doors. Rádi se bojíte, rádi překonáváte strach či překonáváte různé překážky? Pokud je vaše odpověď ano, tak tahle hra je pro vás jako stvořená. Doors, možná si říkáte docela divný název, co od toho mám čekat, co si pod tímto mám představit? A na to my si teďka všechno odpovíme. Hra Doors patří klasicky do hororového žánru, takže kdo se bojí, raději přeskočte tuto část na další část. Hru si můžete zahrát buď solo, a nebo maximálně až ve 4 lidech. A o čem tahle hra vlastně je? Začneme tím, že se objevíte uprostřed. Teda uprostřed. Kdyby uprostřed, to by bylo fajn, ale vy se objevíte ve dveřích s číslem 0. A vaším úkolem je dostat se do těch dveří, což ale nebude tak jednoduché, jak se může zdát. Ve hře nalezeme spoustu faktorů, které vám v tomto budou chtít zabránit. Ať už to jsou zamčené dveře, ke kterým je potřeba najít klíč, dále to můžou být dveře s vícero nástupy, výstupy, správné dveře jsou vždycky jenom jedny, sklepy, ve kterých musíte najít páčku pro otevření dalších dveří, různých strašidelných zvuků, kterých naleznete opravdu hodně po cestě do posledních dveří. Nicméně to je všechno v pohodě ještě. Na řadu přichází bubáci, kterých je ve hře opravdu hodně. Ať už je to pouze maličký pavouček v jednom z šuplíků, nebo taková černá potvůrka ve tmě, nebo něco horšího, všechno se vás bude pokoušet zabít. A navíc, když to zkombinujete ještě s tmou, které ve hře není málo, zažijete jako nový spoustu šoků, ze kterých se chvilku budete vzpamatovávat. Při cestě do těch dveří nás ale čeká i pár pozitivních věcí, co jsou třeba pomocné věci, například baterka, která svítí ve tmě, tudíž se není proč tak bát, nebo třeba kříž, který odláká bubáky a mnoho dalšího.
Ve většině místnostech jsou stoly, respektive šuplíky, kde tyto pomocné věci můžete naleznout a dále se zde nachází i herní měna, za kterou si poté v obchodě můžete koupit další pomocné věci. Když umřeme, samozřejmě se můžeme oživit, ale je tady maličký ale. Bude nás to stát pár robuxů, takže proto doporučuji neumírat. Takovej maličký dodatek, tato hra se hraje v první osobě, tudíž je to více bubákový a nemusíte se bát. Každý bubák má svůj specifický zvuk, takže když se naučíte tu hru trošičku chápat, tak už budete vědět, co vás čeká a jak se tomu vyhnout. Ale první hry jsou nejlepší, protože nevíte nic a to je nejvíc strašidelné. A ano, mluvím z vlastní zkušenosti. A já osobně tady tu hru doporučuji hrát pouze v jednom hráči, protože více hráčů se rovná méně kořistě pro vás. Takže pokud vás tato recenze na tuto hru nějak navnadila si tuto hru zkusit, přeji všem hodně štěstí a hlavně čisté spodní prádlo. A pokud bych měl opět tuto hru ohodnotit body, dostala by slušných 8 z 10, protože i když tady ta hra patří jakoby mezi mé oblíbenější hry na Robloxu, takže až zjistíte, jakoby, jak ta hra funguje, jak si dát bacha na každého bubáka, tak prostě ta hra ztratí ten efekt toho vystrašení se, protože už prostě jste na všechno připraveni a už vás ta hra nebude brát tolik, co vás bral na začátku. Ale jinak tady ta hra je suprová, takže rozhodně doporučuji zkusit. A ještě tady mám pro vás takový maličký dodatek. A my se spolu teďka půjdeme podívat na první místo. Jdeme na to. A na prvním místě v tomto videu se nachází hra Pet Catchers. Lidi, kteří mě znají, tak už jakoby jistě mohli vědět, že tady tu hru dám na první místo, protože tady ta hra patří u mě na top. Máš rád simulátory, zvířátka, zabíjení bossů, získávání speciálních petů, rád rybaříš a další? Pokud ano, určitě nekončí video a poslouchej. Bavíme se o hře Pet Catchers, kde už z názvu jde vidět, že se jedná o chytání petů. Pokud ti říká něco hra Pokémon Go na mobilu a máš ji případně rád a nerad chodíš ven, zapni si tuto hru a mega si ji oblíbíš. A my si jdeme povědět, proč to tak je. V této hře děláš spoustu věcí. Chytáš nový pety, zabíjíš bose, chytáš ryby, hraješ minihry, zabíjíš enemáky, plníš spoustu misí, získáváš itemy ke zlepšení petů a mnoho dalšího. A o co vlastně v této hře jde? To si teďka povíme. Tvým jediným a nejdůležitějším úkolem je chytat zvířátka, díky tomu se ti zvyšuje pet index a momentálně je v této hře přes 200 petů, které můžeš chytit. Dále plníš mise, za které získáváš spoustu věcí, které zlepší staty tvým petům nebo dalším věcem. Zabíjíš bose, kteří ti dávají moc, ale moc pěkné odměny. Odemykáš nové mapy, díky kterým si poté rozšíří svůj index, protože každá nová mapa se rovná nový peti na chycení. Čím lepší pet z lepší mapy, tím více damage a coin rate bude mít. Navíc si všechny lepší pety můžeš vybavit charmy, které ti pak ještě zlepší staty těch petů. Můžeš zde rybařit, v každé zóně máš speciální ryby, které poté můžeš prodávat za herní měnu. Máš zde crafting, takže si spoustu lektvarů, krabic na chytání a mnoho dalšího jednoduše můžeš vytvořit. A pokud tě nebaví chytání do boxů, můžeš jednoduše využít vajíčka, které buď získáš z misí, anebo je můžeš také vykraftit. Máš tu několik druhů obchodů, dále takzvaně shriny, kde získáváš itemy zdarma několikrát denně, jednoduše záleží cooldownu. Tato hra ti nabízí i trade, tudíž své pety můžeš tradovat za lepší nebo za horší, to už záleží čistě na tobě. A tato hra nabízí opravdu mnoho dalšího. Mě osobně tato hra neskutečně zaujala, přešel jsem na tuto hru z Pet Simulator 99, protože Pet Simulator je pro mě jednoduše ztratil hodnotu a Pet Catchers za mě nabízí mnohem zajímavější gameplay. Takže pokud tě tento názor na tu hru zaujal, jednoduše skoč do vyhledávače na Robloxu a piš
Pet Catchers. Kdybych měl tuto hru opět zhodnotit body, dostane jasných 10 z 10. Protože prostě je ta hra boží. Má velmi neobvyklý gameplay v podobě chytání petů do boxu, nabízí spoustu map, spoustu zvířat a aktivit okolo. Je to prostě za mě luxusní hra a opravdu doporučuji aspoň vyzkoušet všem. A tohle by bylo vše k hodnocení top her na Robloxu part 1. Když tato série bude úspěšná, není problém natočit další díl. Pokud se video líbilo, zanechte like, odběr, komentář, sdíleníčko, moc mi to pomůže a budu za to moc rád. Vaše oblíbené hry mi můžete napsat do komentáře a třeba se něco objeví v dalším díle. Takže bych vám všem moc chtěl poděkovat za zhlédnutí tohoto videa, mějte se krásně a uvidíme se u dalšího videa. Ahoj!